Ahoj Evropo 2, zdraví vás opět Gajdy. Tentokrát vás vítám u svého posledního příspěvku, ale doufám, že se ještě uslyšíme nebo třeba taky uvidíme. V krátkosti vám jen řeknu, co vás teďka čeká. Můj kamarád měl nedávno svatbu a vzhledem k tomu, že má velice rád Leoše Mareše, tak jsem mu připravil takové překvapení. Leoši, já doufám, že se tímto nenaštveš nebo neurazíš a přeji vám příjemnou zábavu u tohoto krátkého videa, takový záznam ze svatby, abyste viděli, čeho jsem schopen. Mějte se krásně, přátelé, a hezký zbytek dne. Uživejte krásný léto. Ahoj. Prahe! Leoš Mareš! Kožík v životě. Mám moc rád, když se směješ, když jsi veselá. Když mě hladíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Vypadala jsi tak tajemně, když jsi mi vdařila. Byla jsi tak roztomilá, když jsi něco rozbila. Měla jsi umět všechno, co do tebe se vešlo. Tancovat ti nešlo, ale tebe to nepřišlo. Po večerech jsme to pilovali, potom jsme se milovali. Tak proč nejsi... Pojď mě pozbudit, Leoše! My jsme si to plánovali. S postupem času první opojení vyprchává. To se prostě s láskou stává, ale svýho miláčka si pořád musíš vážit. Začínají ti vadit chyby, hledat se je nesmí snažit.